Holky, těšíte se? Moc. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. Krásné dobré ráno, dneska máme sobotu, je úplně nádherná sobota. To se nechci věřit, že je kolikátýho 19. října, protože je teplo. Já jsem byla ráno s Megy na zahradě a říkala jsem si, že to tak krásně hřeje to sluníčko, takže bude úplně nádherný podzimní sluníčkovej den. Těším se na to. Holky teďka vzali Megy a šli na procházku, vzali si jenom vesty, jo, prostě úžasný. A já to musím toho využít a jdu se vrhnout na úklid. My potom pojedeme ještě odpoledne s holkama. Už holkám dlouho slibuju, že si uděláme takový holčičí odpoledne, holčičí den, že pojedeme někam do obchoďáku. Holky by strašně chtěly do Šantovky v Olomouci, do toho velkého obchoďáku. Jako pro mě toto je takový spíš stres, než jako abych si užila nakupování, protože já tady ty velké obchoďáky nemusím, vyhýbám se tomu, jenomže jsme zjistili, že v Šantovce, já bych tam teda s nima jako jela, jo, udělala bych to pro ně úplně v pohodě, ale zjistili jsme, že v Šantovce není Action, kam by strašně rády holky chtěly. Chtěly tam nějaký tušky, zvýrazňovače, bloky a na to je ten Action úplně super. No a v Šantovce Action není. Takže zajedeme do Olomouc City, což je pro mě velikostně úplně ideální místo k nakupování, že to není jako úplně obrovský. Nebo třeba Tesco, mám taky ráda. Tam je taky taková menší obchodní galerie. A tam se cítím dobře, to mi jako nevadí, jo? To je pro mě úplně ideální. Takže pojedeme do Olomouc City, protože tam je Action, je tam Pepko, je tam Kik, je tam Rossmann, takže myslím si, že holky budou spokojený. A hlavně, já bych potřebovala Sarince koupit ty boty. Takže to jsou plány na dnešní odpoledne. Sice je krásně na nějakou procházku, ale my už se tam zase takhle asi s holkama nedostaneme, protože zítra jdeme dopoledne do kina. Holky chtějí vidět nějaký film, který se bude hrát teďka jako ještě pár dnů. A pak jdeme na oběd a potom jde Sárinka odpoledne na narozeniny spolužačky. Holky, těšíte se? Moc. Já taky, no. Tak jdeme zítra na Padoucha 4. A co to je? Je to pohádka s Mimoněma. Pohádka s Mimoněma. Tak utíkejte. Jako první jdeme samozřejmě na záchod, jak jinak. Tyhle by se mi líbily. Sáry, dívej. Mají 38. Ty bys mohla zkusit, dívej. Tyhle nemají 38. Ty mají pro mě. Tady ty jsou hezký taky, ale nemají je v 38. Jsme teda v Deichmannovi. Mají jenom 39. A ty jsou taky moc pěkný zimní. No pěkný boty. Projdi se v nich, Sáry. Pojď nám tady ukázat tvoje boty. Jsme koupili baťovky. To hezký detaily, no, s tou zlatou. To ti úplně ladí normálně s tou aktovkou. S tím batohem do školy. No jo, to je holčičí svět. Ještě, že tady není Sephora. Na tancování? Bereme. Tak tohle je pre-in, to se teďka nosí. To je veliký, obří. Tak, už jsme v Pepku. Holky by samozřejmě chtěly úplně všechno koupit, to je jasný. To je moje oblíbená Lila.
když jsme si to posypali. A co to jako je? To je strašně dobrý. Tak i v Actionu mají adventní kalendáře, že? To je kosmetický, ta jejich značka Max & More. Takže za 400. Z kořice a vanilka, tak to si musíme vzít v zimní edice. Perfektní. Tak máme tady pár věcí z Pepka. Tak samozřejmě tady ty fixky, které už prej nemáme. No, nevím. Tak ještě jsme se pro ně teda vraceli, protože v Actionu tady takový velký měli za 200. Takže toto bylo za 180. Takže takovýhle. Potom zvýrazňovače, ty jsme teda brali i v Actionu. Z Pepka tady tenhle super kartáč pro pejsky nebo pro kočky. Paní to tam doporučovala, my jsme to drželi v ruce a paní říkala, to si kupte, to je perfektní, praktický, protože vyčešete a potom to hned tak hledáte pryč ty chlupy, že to zmáčknete. No samozřejmě museli jsme to mít, protože my jako kartáč máme na Maggie, ale jinak i kouška máme nějaký jako jiný speciální, ale tak prostě za 70 korun holky ho museli mít, jo. Toto na barvy jsme vzali, holky potřebujou. Mají holky ještě mikiny, tady ta lila, krásná barvička, to bylo za 120, ale na účtence mám 70 korun, jo. Toto je teda sárinky, taková fakt jako příjemná. Ještě si holky zkoušely nějaký svetry, heboučka. Holky si zkoušely ještě nějaký svetry, ale ty jim vůbec neslušely, nesedly, byly divný. A no a tak ještě Nelinka tady má mikinu. Mikina, tahle byla za 90 a je to velikost 170, jo 170 a je to taková ta dlouhá a je jí teda úplně skvělé, je taková tmavě šedá, není úplně černá. Z Actionu tady mám tuhle podložku do koupelky, ta se mi líbila ta barva a měli jí teďka za 75 korun, tak dá se i prát na 40, fakt hezká. Pak zvýrazňovače opět, samozřejmě, zase trošku jiný prej. Holky si tam vzali masku, tak večer si chceme ještě dát masku, každá. Takže si vybrali tuhletu z aloe vera. Holky o ním ví, že aloe vera je dobrý. A potom tyhle ty vlhký hadry nebo ubrousky, které mi už dochází a jsou skvělý. Takže tyto. A z Actionu ještě tady máme dvě deky, ty teda vybrali holky. Je pravda, že ty naše už jsou fakt strašný. Takže byla jsem aj ráda, měli tam poslední dvě tady ty barvy. Krásný, je to taková bežovo-hnědá, myslím, že se nám sem bude hodit do toho obyváku i s tou sedačkou, to bude tak jako ladit. Takže za ty jsem byla aj ráda. Holky je draply a už nepustili. Takže měli tam ještě bílý a dvě poslední tady ty barvy. Takže jedna stála 199 korun. Ale fakt jsou takový příjemný. Jak holky vždycky říkají, to je takový ňuňací. Tak to jsou takový ňuňací příjemný deky. Už jsem si musela rozsvítit, ještě tady mám pár věcí z Rossmana, ano, opět z Rossmana, kde jsem byla minulý týden, ale já jsem potřebovala ještě koupit toho krtka, my jsme teďka měli nějakou krizi, já jsem to normálně koupila a už skoro nemáme, protože nás potrápil odpad, takže funguje to fakt skvěle, takže jsem chtěla zase dokoupit ještě jedno, tak proto jsem tam hlavně šla, no ale pak samozřejmě to nebylo jenom to. Lahutkový droždí jsem stejně zapomněla minulý týden koupit, takže mám tady, stalo 74 v Rossmanovi, je se sladem a je toho 150 gramů, je to takový to větší, než mají třeba v Penny mají za 60 jenom 100 gramů, no. Takže bez toho já nefunguju, nebo nefungujeme. Pak tady mám náhradní mýdla, tohle se mi strašně líbilo. Tekutý mýdlo zimní edice s vanilkou a se skořicí.
Ještě jedno tekuté mýdlo jsem vzala, tady to s grepem a mátou, to už jsme měli, to je hezky voňavý. A vzala jsem ještě jejich jar na nádobí, je to s rozmarinem a limetkou, hezký obal, myslím si, že bude hezky vonět. Teďka jsem měli kaprádí od Jelena a měla jsem ještě froš, takže zase vyzkouším něco novýho. Takže to je Rosman. A co máme? Tak jsou boty. Sárinka má tady boty z Deichmanna. Za to jsem úplně nejvíc šťastná, ani nevíte jak, protože kupovat boty pro Sárinku je prostě naprosto šílený, jo? Takže jsem ráda. Vybrali jsme tyto, tak já doufám, že jí budou dělat dobrou službu a jsou fakt hezký. Takže z Deichmanna a bylo to docela rychlý. Zkoušela si fakt první boty, ještě jedny. Tam zase nebyly v 38, ale jsem za ně fakt ráda. Takže toto byl dnešní hlavní cíl. Hezký botičky. Ještě jsme si je právě nechali přímo v tom obchodě naimpregnovat, že to vydrží jako tu sezonu. Tak ještě za stovku ta impregnace. Jinak my něco máme doma, ale tak už jsme si to tam nechali všecko takhle v jednom udělat. Tak, super. A já už mám konečně kafe, ještě jsme si s holkama dali zmrzku, úplně výbornou, holky měly sorbety, meruňku a broskev. Nahoře v Olomouci ty vlastně naproti si nestáru, že jo, si můžete dát zmrzku, je to Cartdor. Jinak jako s holkama jí nakupovat, jo, to si dokážete představit, jo, ty by skoupili všechno, všude. Takže já už jsem pak byla ráda, že sedím v tom autě a jdeme dom, jako užili jsme si to, bylo to úžasný, nasmáli jsme se, úplně skvělý určitý odpoledne. Holky si pak ještě vybrali ty masky v Actionu, že jo, tak dneska si ještě uděláme večer masky, já si dám s nima masku a jako dobrý. A můžu vám ještě říct, jedna věc mě teda zarazila, jak jsme tam seděli a lízali tu zmrzku, tak jsem se koukla, kolik v tom City, v tom nákupáku je zavřených obchodů, jo. Nahoře skončilo vlastně hračkářství, tam bylo Pompo, potom dole CCčka, tam je taky nějaký obchod s módou, Banket tam skončil, tam je vlastně hračkářství, ale jiný. Tam je tuším něco jiného, tam je Pompo nebo něco takového. Tak nahoře bylo Pompo, tak dole je Pompo, teď nevím. Tak nevím, jestli jsou nepřestěhovali teda jenom to hračkářství, asi možná jo. A ještě tam skončilo klenotnictví, hned vedle, u toho vstupu, jo. Takže tam je to úplně zrušený, někde je napsaný, že to přesouvají. Jo, a ještě Herba se vlastně přesunuje, přesouvá, to tam taky vyklízeli, přesouvá do Teska v Olomouci. Takže takový dneska fakt pomalu jako hodně zavřených obchodů. Ale bylo tam teda strašných lidí, jo. Fakt hafo lidí, protože my do těch nákupáků takhle o víkendu nejezdíme. Takže já už jsem pak byla fakt ráda, že jedu dom, protože všude hodně lidí, jo, všude. V Actionu, v Pepku, v New Yorku, ještě vlastně holky byly v kabince v New Yorku, taky si tam zkoušeli nějaký svetry a nějaký ty crop topy a takový ty věci, co teďka jako letí, že jo, já se vždycky ráda dozvím, co letí, co je teďka in a co frčí, ale jako kupovat crop topy teďka určitě ne. Takže vím, co se holkám líbí, Ježíšek je za rohem, tak se tam určitě pro něco vrátím, ale je to tak jako lepší, je tak, dneska jsem si tak říkala, že je dobrý je takhle vytáhnout i po těch obchodech, i když oni dneska vytáhli mě. Já jako tohle to nemusím, protože já se přes ten týden pohybu na těch obchodech, takže mě to není vzácný. Ale byla jsem takhle ráda, že s něma jdu, protože můžu aspoň kde co zjistit, že jo, co se jim líbí, co by chtěli, i třeba co mi ukazovali v Actionu a v tom New Yorku. A mám takovou inspiraci od nich, co se týká Vánoc a různých dárků, takže za to jsem byla ráda a je to k něčemu dobrý. Takže aspoň tak, ale fakt lidí teda hodně, hodně. A my se tam vlastně teda ještě otočíme i zítra dopoledne, protože jdem do toho kina a pak se teda stavíme na dobrý oběd. Takže to byl dnešní den a bylo to fakt strašně fajn s těma holkama. Jo, už je to prostě něco jiného, když jsou takhle větší a i když někdy je to docela jako namáhavý, to přemlouvání, jakože to nepotřebujete holky, to teďka prostě je fakt ničemu, jo, jako no, znáte to, jo, dokážete si to představit. Ale jsem ráda, že potom jako řeknou jo, jako je to blbost nebo prostě to fakt nepotřebujeme, no. I když někdy je to hodně náročný. To jako jo. Jsem si zkoušela tu mikinu a normálně mě je to taky. To 170. No, takže jinak prej in je teďka Stitch. Stitch. Aha, takhle vypadá Stitch.
Tak to je pro všechny, kdo to nevěděl, protože já jsem to třeba taky nevěděla. Já jsem teďka namalovala takovýhle králíčko. Ke. Mhm. To je styčka? Jo. To je styčka, mužka je styčka, jo? Jo. A to asi tak fakt, jo. Jako? Fakt? Asi jo. Asi jo. Já jsem si tady dala avokádo, papriku, cizrnu, lahutkový droždí, takový salátek. Můžu ochutnat? Zbytek avokáda. To mi cizrnu se. Já chci taky ochutnat. Tak zbyde něco na mě? Jo, to cizrnu. Jak to je pecka. Máme dneska holčičí den, tak se vším všudy, tak si jdem dát ještě masku. Jdeme si ještě užít večerní relaxační masky. Aby jsme byli nádherní zítra do toho kina. Sárinka na oslavu, na ano. Samozřejmě. Je tady už teď, že to šťává. Tady máme tu novou podložku a já si půjdu do Actionu koupit zítra ještě jednu, protože je bezvadná a ještě potřebujeme tady ty sprcháči. Tak. Mokrý hadr. Mami, jsi nějak trošku zamotalo. To je nějaký divný. Ne. Mám drinčíček a mám Beverly Hills a jsem úplně nejvíc spokojená. Tak jdem na to. Brenda. První díl. Je. Nejještší vzpomínky na moje dětství. Mládí. Pubertu. Všechno. Ale fakt. Já už si to vůbec nevybavuju, ty první díly. Že? Uvidíme. Se milovala úplně nejvíc i s pobřežní hlídkou. Se tady musím zavřít, chci vám něco ukázat. Dobré ráno, dneska máme neděli, chystáme se do kina. Já jsem si teďka dávala tu řasenku. Říkám tu řasenku, protože já jsem o ní mluvila ve spotřebovaných produktech, takže proto říkám tu řasenku, kterou jste teda asi ještě nevěděli. I Frocher, ta je výborná, tu jsem dostala od kamarádky k narozeninám. A má takovej velký kartáček, udělá krásný objem, mrkněte. Uděláme si s ní nějaký líčící video, protože já jsem ji sice hodila do spotřebovaných produktů, ale zjišťuju, že je ještě jako dobrá a že ještě určitě něco vydrží. A udělá krásný řasy, podívejte. Já teda mám bezproblémový řasy, mě sedí téměř jakákoliv řasenka, pokud neslepuje, tak... Většinou mi sedí skoro všechny řasenky, ale dneska jsem si udělala i spodní trošičku jenom takhle, jinak já si je nemaluju. Ano, to oko krásně otevře. Když si udělám ještě trochu ty spodní a fakt perfektní řasenka. Fakt perfektní řasenka. Na objem udělá fakt hezký řasy a to jsem si nanesla jenom jednu vrstvu, jo? Mrkněte. A mám ten lesk, zase říkám ten lesk, protože já už jsem vám ukazovala jenom takhle v pár záběrech. Dermacol. Dostala jsem taky od kamarádky narozeninám. Je to matnej lesk. Hyaluron Hysteria. Matná tekutá rtěnka. Je to odstín 4. A je taky hezká. Tak jenom takhle, ještě jsem se teda ani nestihla načesat, takže jenom takhle rychlý ranní pozdrav. Už na mě tady čekají, takže se musím ještě oblíct a prčíme. Tak ještě rychlej záběr, protože už mě tady nahání. Takže už jsem se zase oblíkla do mikiny, takhle pojedu. Tak, takže takhle je výsledek. To je moc hezký. Ty řasy se mi fakt strašně líbí. A rtěnka je taky pěkná. To je prostě moje barva.
A já jsem ještě po kyně zaběhla na 3 minutky do Actionu, abych tam ještě koupila jednu tu podložku do koupelky, je fakt bezvadná, takže máme tady 2, takhle. A ještě mi to nedalo a vzala jsem i tady tu růžovou vodu. Ona je pro mě nová nebo jiná v tom, že obsahuje alkohol a jsem zvědavá, jak mi bude sedět na citlivou pleť, protože mě úplně všechno nesedí. Mně seděla moc ta původní, já jsem ji vychválila ve spotřebovaných produktech. Ona měla to šplichátko a byla prostě skvělá. Takže jsem zvědavá na tuto. No nedalo mi to, abych to prostě neotestovala, že jo? Takže jsem si ji vzala, stála asi, já nevím, 40-45 korun. Tak uvidíme, dám vám vědět v nějakým videu. A koho by to ještě moc zajímalo, tak tady je složení, alkohol je na předposledním místě. Není alkohol jako alkohol, protože záleží ještě v jaké formě, jo? Může být i benzyl alkohol. Jsem zvědavá, no. Většinou mě to jako dělá dobře, snesu to, ale někdy mě to vysušuje, takže právě chci zkusit. Uvidíme. Vlastně chytíš tam chlupy, tady to zmáčneš a oni ty chlupy vyjedou úplně všechny. Hmm. To dobrý, že? Jak jsme to zkoušeli? A Mikinka se tady vyvalila. No, ona si to užívá, takovou péči do 2 slečen. A ještě tady je hodně dobrý hřeben. Co může být takhle tolik vlasů, no jakože chlupů vlasů, nevím. Megy, ty jsi jak v salonu. No ty se ale máš. Jdi na ňu. Ona se směje. A nevím, že se natáčí. Ona tohle jako vždycky dělá, že? Skoro vždycky. Pro diváky všechno. No jo, ty jsi herečka. Tak dneska děláme plněný papriky na oběd. Máme ještě domácí papriky. Tak, uděláme si dobrý oběd. Ty mám rajčata. Ukaž rajčata. To byly mražené rajčata, které jsem potřeboval oloupat, takže se mě asi nemohli oloupat pěkně, tak jsem chytil ty horké vody a to jsem nedělal takhle teda. Mm-hmm. Jo, trošku jsem je oloupal, není to úplně 100%, že tady něco je, ale to nikomu nevadí. A tady cuketa to není, to je dýně, Hokkaido, mrkvíčka, petržel, cibulka, česnek, olej zase s tím rozmarinem. Maso už má pomletý, mm-hmm. Ale ještě nemám chystat, ještě nemám ukořeniny a nějak takhle. A co jsi pomlel, plecko? Ježíš, vepřa. Nějaký vepře. Namleté, výborné, vepřové, domácí. To není, ale aspoň vím, z čeho to je, že tam není žádný potkán. Potkán. Prostě je to snad poctivý flák masa. Flák masa, prostě rozemletej na krásný mlety. Takže tak. No, dobře. Nebo všechny. 4 papriky, možná chytnu do ruky. Tyhle 4 papriky. Domácí? Ano, děda. Náš biofarmář. Přesně. Tomu to jde, ten to tak umí. No a zbytek už jsme snědli, protože měli jsme jich víc, že? Jo, to bude. Když tak do toho ještě něco zamíchám, třeba buď. No. Dává se tam kuskus? Rýže, kuskus, něco prostě do zahuštění. My jsme si teď oblíbili ten kuskus, že? Jo, aby to bylo vícero. Mhm. Tak to uvidíme. To ještě nevím. Až to uvidíme. To ještě, ano. To ještě zatím. Někdy zdál, takže... Tak, tady jsme si nachystali maso. Tady, kdo to pozná, tak to je pohorek. Kvíz. A tady ještě, kdo nepozná, to je sýr. Našel jsem ajdám. To jsi tam nastrouhal nebo nakrájel? Ne, nastrouhal. Nastrouhal. Nastrouhal jsem ajdama. Nahrubo? Nahrubo. A teď ti něco řeknu. Otázka? Ano. Stala mi Janička, že dělá podle tebe sekanou a už nedělá žádnou jinou. Víš to? No, víš to? To je krásný. Krásný, že jo? Janí, to je super. A zde restují zeleninu, kterou jsme už taky říkali. A teď do ní nalejí vývar z rajčat. Jak to říkáš spozorně? Nalejí. Nalejí. Říkáme naleju. Naleju vývar z rajčat. To neznám naleji. Leji. Leju. Krásný. Krásně jsem to vylil.
to je vše. Zamíchám. Tam to sem. Abrakadabra. Bobkáč. Bobkáč. Čím víc, tím je to lepšejší. A to je vše, přátelé. Děláš a jak dlouho? Zadělám. Až najdeš pokličku. Až na tu pokličku teda, to je problém teďka, ale já nevím, tak asi to, to pořádně změkne, jak se to dá vlastně pomixovat. Tak třeba půl hodiny? Půl hodiny určitě. Pak to pomixuju, zatím už budu naplnit vlastně ty papriky. Tam letím. A vložíme to dovnitř. A zas to třeba půl hodiny, to maso potřebuje trošku. Té půl hodiny bude stačit. Jo, já si myslím, že jo. V té paprice toho se udělá. A to je vše. Max 40 minut. Dochutíme podle chutí, podle potřeby. Co kdo má rád. Co, jo. Přesně. To ještě budeme chutnout. Dobrá. Takže já už teda teďka vypínám kameru, protože opravdu jednou rukou držím Dyson, na druhou rukou držím foťák, takže se zase přihlásíme. Jdem na to. Jdem pokračovat. Já jdu uklízeti. Ty, to jsem tady fakt uklízela včera, to se nezdá. I know it's nothing new, but it's so good to see you. You do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight. Ale jak jsem to někde slyšela, tak je to pravda, že vlastně s Dysonem nemáte nikdy uklizeno, i když si myslíte, že máte, že vlastně na té zemi nic není, jenomže pak vezmete Dysona a že o to světýlko posvítíte a vidíte, že tam je toho ještě spousta a ono se to opravdu každý den zase něco nahledá, jo. To tak. Takže bez toho Dysona bychom si mysleli fakt, že máme uklizeno, ale pak, když ho zapnete, tak vidíte vlastně v čem žijeme, že? I když se vysává každý den. Se psem. Nevím, jestli to bude úplně vidět, ale sezbírala jsem toho docela dost. Ale vysávala jsem teda i halu, jo, takže tam těch chlupů je taky dost, ale mrkněte. Fakt jsem včera vysávala. A jako to je pořád něco. Prach, chlupy, pořád něco sbírám, jo. No fujky. Ale tak to je prostě realita. Tady mám svoji podzimní dekoraci, je to taková krásná dýně, dávám do ní svíčku, mám ji takových, no už hodně dlouho, aspoň 8 let, řekla bych, a je fakt úplně nádherná a vždycky právě na podzim vytahuju a já jsem opravdu žádný dekorace takhle nekupovala, já si to vystačím s těma vřesama, to udělá hodně parády, to je samozřejmě jako venkovní dekorace, jasně, ale co se týká takhle bytu, tak jdeme sbírat vždycky kaštany, uděláme si nějakou takhle dekoraci nebo i holky. Když byly holky menší, tak jsem to možná ještě jako řešila víc, ale upřímně radši teda vánoční dekoraci než podzimní a mně to přijde, že ta podzimní, vlastně to vytáhnete, máte to tady měsíc a půl a stejně dáváte zase už vánoční pomalu, jo. Takže mně to přijde takový jako aj nelogický za to utrácet a každý to máme samozřejmě jinak, já tomu rozumím, někdo to má rád. Já to jako úplně nevyhledávám, ale jak říkám, jsme různí. Ale moje letošní jediná nová dekorace, co se týká interiéru, tak je toto jablíčko z Actionu, který teda svítí na letku. Takhle. To teda udělá fakt hodně parády. Když to tak ještě dám k sobě, tak do toho dám tu svíčku, uvařím si teplý čaj, pohodička večerní, fakt jako udělá to dost parády. A stála, já nevím, 30-40 korun a byla tehdy poslední, tady ta dekorace. Takže toto je moje všecko, co mám na podzim, co se týká jako dekorace. A pak ještě holky si vyrábí svoji dekoraci z kaštanů různě v pokojíčku. A to je vlastně celý. Víc vám toho asi neukážu. Já si k tomu pak ještě uvařím dobrý čajík, vytáhnu si ještě další svíčky, deky. Ještě mám vlastně podzimní polštáře jako ty návleky, jo, návleky, nebo potahy na polštáře, tak ty mám taky podzimní, ale už dlouho.
taky z Pepka 2 roky třeba, takový hnědý a oranžový. A to udělá taky hodně parády.